před 12 lety nejlepší fotbalista této planety. Nyní viceprezident jednoho z nejslavnějších klubů světa. Říkalo se mu Furia Čeka, Stachanovec, Grande Paolo i Média. Nositel státního vyznamenání České republiky Pavel Nedvěd v exkluzivním rozhovoru pro O2 Sport. Pavle, vítej, ahoj. Ahoj. Gratuluju ke státnímu vyznamenání. Jak moc je to pro tebe zásadní podsta? To je nejvíc. Já už jsem to někde říkal. Já si myslím, že to je víc než zlatý míč. To si myslím, že být oceněný prezidentem tvojí země nejvyšším státním vyznamenáním, takže si myslím, že to asi nejvíc, co kdo může dokázat. Takže si myslím, že tohle vyznamenání pro mě hodně znamená. Jak ses cítil na Hradě, protože ty během svého života už si zažil spoustu setkání s významnými osobnostmi, papežem a tak dále, prezidenty určitě taky. No tak samozřejmě, už jsem něco prošel, ale abych se přiznal, jsem trošku nervózní, protože viděl jsem spoustu známých lidí, známých osobností a i ty osudy, co tam prezident vyznamenával. A myslím si, že to byl skvělý večer a musím se přiznat, že já i našeho prezidenta rád poslouchám, když dělá nějaký projev, protože říká spoustu věcí, které mi se líbí a které jsou pravda. Ty jsi prohlašoval, že až skončíš s fotbalem, že si odpočineš, že budeš taky víc času věnovat rodině, ale ve fotbale si pořád, jsi viceprezidentem slavného klubu, tak odpočíváš víc a jsi víc doma s rodinou? No, tak to jsem si myslel opravdu, že to tak bude, nebo aspoň ten první rok, když jsem vlastně skončil, tak jsem to tak trošku dělal, ale na druhou stranu, jak jsem se zapojil do toho fotbalu, tak to se prostě nedá, to je pro fotbal, jak žijete, tak musíte žít každodenně a manželka už je na to zvyklá, takže s tím tak trošku počítá, ale jak říkám, když člověk chce dělat nějakou věc, tak to musí dělat pořádně, věnovat se tomu, aby to mělo nějaký smysl. Já v průběhu těch 5 let, co vlastně jsem teďkonc v Juventusu jako jeden z ředitelů, tak mě to baví a prošel jsem určitou cestu, kde jsem získal spoustu zkušeností a vlastně minulý týden náš prezident mě vlastně odměnil za tu moji práci a stal jsem se viceprezident, což bylo pro mě velké překvapení, ale velká čest. Mm-hmm. Ty jsi šel vlastně nějakou cestou, kterou moc fotbalistů nechodí, že jsi šel do toho managementu, až do toho top managementu slavného klubu. Samozřejmě Beckenbauer, ano, Platini v trošku jiném módu. Ale jak se to stalo? Protože ty jsi musel spoustu věcí naučit. Co všechno ses musel naučit, aby ses dostal tam, kde dneska jsi? Protože i váš prezident tě chválí za to, že už jsi odborníkem nejenom přes fotbal, ale rozumíš rozpočtům, rozumíš ekonomice a tak dále. Jo, to bylo, já bych se vrátil úplně přesně na začátek, když vlastně jsem šel s prezidentem do toho a on mi vlastně dal takovou tu volnost, kdy mi řekl, chtěl bych tě po svém boku a ty budeš mít čas na to, aby prostě si se ten fotbal naučil i z druhé stránky. A což byla naprostá pravda, protože když člověk skončí s fotbalem jako fotbalista a myslel by si, že může jít do klubu a zastávat třeba sportovní ředitele, generálního ředitele, cokoliv, tak si myslím, že to není možné. Že prostě musí projít určitou cestu, cestu toho poznávání, těch zkušeností a je to prostě o něčem úplně jiným. A já jsem tuhle možnost měl, vlastně 5 let jsem ve správní radě a mám po svém boku jak generálního manažera přes ekonomiku a generálního manažera přes sport, prezidenta a spoustu dalších jiných lidí, bankéřů, prostě poznal jsem tu stránku toho klubu i z druhé strany a ty sportovní, to bylo jednodušší, protože tam jsem to znal, to už blízko toho hřiště, tam se cítím teda, abych se přiznal líp, ale je třeba poznat i tu druhou ekonomickou část, kdy prostě je třeba vidět, co si můžeš dovolit, co ne a když jsem hrával, tak jsem si myslel, že nebo prostě jsem vůbec nevěděl, co vlastně to všechno obnáší, ten klub a kolik lidí se tomu věnuje a kolik lidí pracuje na tom, aby ten klub vůbec mohl fungovat, ale
Teď už vím, co se týče marketingu a ekonomických věcí, co jako si náš klub jako Juventus může dovolit a na tom pak můžu na té sportovní části zapracovat. V téhle té cestě pomohla ti taková ta velká oddanost klubu, kterou si ukázal v těžkých chvílích, kdy Juventus zasáhla ta korupční aféra a třeba spousta hvězd i odcházelo, ty ne, ty jsi zůstal. Teď si myslíš, že i třeba prezident a fanoušci, že ti to vracejí právě, že to vnímají, že jsi byl takhle oddaný a věrný? Tak abych se přiznal, já si myslím, že všechny ty události, co se udály kolem nás, nezůstal jsem tam samozřejmě sám, zůstal jsem tam s dalšíma 4 nebo 5 klukama, což bylo velice dobře, že jsme se mohli hned vrátit. Ale já si myslím, že na druhou stranu máš pravdu v tom, že v tenhle moment je to kolem mě hodně pozitivní v tom, že ty lidi na to slyší, že prostě, když jsem se stal viceprezidentem, tak vidíš ty lidi na stadionu, všichni ti gratulují, mají z toho radost, ví, že prostě uděláme všechno pro to, aby jsme vyhrávali. A prostě je to hodně, hodně pozitivní a to se mi líbí. No. A je to pramení to z toho, že ty lidi ví, co si pro to udělal na hřišti a máš to v tomhle, to máš jakoby ulehčený. Tam taky byl moment na závěr kariéry, kdy se spekulovalo o tvém možném ještě přestupu do Interu Milán, že Mourinho tě chtěl. Vlastně mohl si získat finále Ligy mistrů a mohl si ho vyhrát, protože Inter v následné sezóně opravdu tu Champions League vyhrál, což se tobě nepovedlo. Bylo tam těžké rozhodování, nebo jsi měl jasno, že prostě tvé srdce bije pro Juventus a když skončíš, tak prostě už nepůjdeš jinam. Kor v Itálii. Tak samozřejmě člověk je profík a musí poslouchat všechny nabídky, co jsou nebo jaké možnosti máš. Samozřejmě měl tady možnost pracovat s jedním z nejlepších trenérů vlastně na světě a přejít do skvělého klubu italského, který vlastně není daleko od toho, kde jsi působil. Ekonomická část byla velice zajímavá, to musím taky říct, ale na druhou stranu tohle všechno pak nemělo žádnou váhu v tom, že jsem si představil, že kdybych náhodou vyhrál tu Ligu mistrů, kterou pak vlastně oni vyhráli a vyhrál bych ji v jiném dresu s jinýma barvama, tak by mi to netěšilo. To nebylo pro mě a já jsem vždycky chtěl vyhrát v tom černobílém dresu, což se mi zatím nepovedlo a furt to nějak honíme, ale doufám, že se nám to jednou povede. Ale říkám, necítil bych se dobře a tím pádem jsem to smáznul ze stolu a byl klid. Když se vrátím k té tvé současné roli viceprezidenta, tak na touhle funkcí už jenom prezident, ne? Je reálné, aby hypoteticky, aby prezidentem Juventusu Turín byl někdy člověk, který není Italem? Ne. To je těžko představit, já myslím, že ne, protože Juventus je a vždycky bude spjat s rodinou Agnelliů. A já jsem jedině rád, že vlastně náš prezident tam je a já chci, aby tam co nejdýl vydržel, protože si myslím, že on je ta správná osoba, která to vede dobře a více jak 90 let to vlastně dělají s svojí rodinou a to je jedině dobře, ale na druhou stranu být viceprezident Juventusu jako cizinec, to si myslím, že je velká čest a obrovská zodpovědnost. Andrea Agnelli někde také řekl, že ty by si mohl zítra se stát klidně předsedou fotbalové asociace České republiky, pokud by si chtěl, že máš prostě takovéhle postavení. Chtěl bys někdy? No, on mě má asi rád. Tak mě chválí, ale ne, říkám na druhou stranu. On to asi bere v tom, že za těch 5 let člověk udělal nějaký ten postup. Poznal ten klub. Klub z té stránky, jak říkám, i ty ekonomické, jak by se to asi mělo vést a řídit. Takže v tom si myslí, že bych to ten český svaz mohl vést, ale jak říkám, to bylo spíš jenom takový přirovnání k tomu, že jednou bych možná, až člověk nabere další zkušenosti, mohl něco takového dělat. No a chtěl by si? Máš ambice v tomto směru třeba pomáhat českému fotbalu? Já, když jsem začínal, tak jsem nevěděl, jaká ta cesta bude, protože to poznání mě nechal prezident na mě, abych prostě zvážil to, co bude a co nebude, co mě bude bavit a nebude bavit, ale myslel jsem, že budu víc k tomu trávníku a k tomu hřišti, ale teď na druhou stranu se to spíš odklání na tu politiku takovou fotbalovou, ale jak říkám, zatím mě to baví, můžu dělat obě věci a
samozřejmě českému svazu a českému fotbalu se snažím pomoct a myslím si, že teď třeba jsme měli jak s prezidentem, tak pak se šéfem českého fotbalu tu nárazovou akci v Číně a myslím si, že to byla velice, velice úspěšná cesta a ty vztahy si myslím se budou ještě prohlubovat, takže když to takhle půjde dál, tak se budu snažit v těchto akcích jako českým fotbalu pomoct. Mm. Ty jsi majitelem Zlatého míče z roku 2003. To je nejprestižnější anketa. To už je dávno. To už je dávno a chci taky říct, že už je docela dávno, kdy naposledy v té nominaci, v té širší nominaci byl nějaký český hráč. Už je to 8 let, kdy tam žádný český fotbalista není. Je to reálný obraz toho, jak jsme vyklidili pozice, jakoby český fotbal na té úplně nejvyšší úrovni, kde jsi byl ty? Kde byl i Petr Čech, kde byl Tomáš Rosický? Kde byli kluci z mojí generace? Myslím, Radek Bejbl byl i v nominaci například. Já si myslím, že v té naší době tam toho bylo dost. Kluci hráli ve špičkových evropských klubech, což už dneska není. To mi docela mrzí, ale já si myslím, že je třeba s tím talentem, který určitě český kluci mají, s tím je třeba jenom dobře naložit a pracovat, protože když se bude pracovat, tak se zvládne se úplně všechno. A já spíš očekávám teď, aby ta, řekněme, zlatá generace, která byla, jestli můžu dovolit říct kolem mě, tak bych jsem chtěl vidět ty kluky zapojený tady do českého fotbalu, aby prostě předali ty své zkušenosti, protože nevím, za jakou dlouhou dobu nebo za jakou dobu vůbec by mohl nějaký český hráč v nějakých velkých klubech působit. Takže čím dřív tyhle kluky jako bychom zapojili do českého fotbalu, do mládežnického třeba fotbalu, tak bychom zase tím dřív měli tyhle talenty a věřím tomu, že by ten náš fotbal šel nahoru. A je to taková tvoje role, že třeba jsi v kontaktu s těmi tvými bývalými spoluhráči a snažíš se je motivovat nebo přemlouvat k tomu, aby se víc zapojovali, jak o tom teď mluvíš? Tak já jsem vidím pozitivní hodně, že vlastně teď se rodí nová Slavie, když vlastně jsme tady na půdě Sparty a já jsem Spartan, takže... I Sparta potřebuje dobrou Slavii, je to tak? Určitě, celý český fotbal to potřeba. Jsem jenom rád, že vlastně Slavie získala velice silného majitele a vidím to hodně pozitivně, protože mají chuť dělat ten fotbal a dělat ho dobře, takže to jsem ale odbočil. O tom Láďovi jsem rád, že se zapojuje do té Slavie, ještě bych tam chtěl vidět v našem fotbalu, nevím, Karla Poborského, Patrika Bergera. Tak Karel Poborský už to zkoušel, byl vlastně ve výkonném výboru našeho svazu. Nevím, jestli ho to naplňovalo, oslovilo, už tam není. Už tam není, což mě mrzí, protože si myslím, že on je jeden z těch, kteří jako prošli velkými kluby evropskými a má tu možnost předat hodně informací a zkušeností jak na jakémkoliv poli, takže jak říkám, budu se snažit o to, abych s Mírou Peltou hovořil o tomhle a co nejvíc tyhle kluky zapojil. Nemyslíš si, že třeba jsou trošku otrávení tím prostředím té nejvyšší české fotbalové politiky, protože určitě vnímáš, o čem se hodně mluví. Mluví se tady o kauze Berber a tak dále. Prostě, že to nemají ti tví bývalí spoluhráči zapotřebí? Ne, to je docela taková hodně široká, těžká otázka. Já si myslím, že je třeba koukat na to, že podívej se, kolik je problémů ve FIFA. Jsou problémy v UEFA, všude jsou problémy. Jsou problémy v Itálii, v Čechách. Ale já si myslím, že je třeba mít ty pozitivní myšlenky a pozitivní příklady, jako jsou tyhle kluci. Tyhle kluci by to dělali srdcem a dělali by to proto, že tomu chtějí něco dát. Takže si myslím, že to by je mělo táhnout k něčemu, aby to předali bez toho, aby si koukal, co se možná všechno děje v tom fotbale. Já si myslím, že je třeba myslet hlavně na ten sport, na ten fotbal a ten ukázat lidem, protože na to lidi slyší a když to budeš dělat na hřišti dobře, tak lidi na to přijdou. Když se vrátím k té sportovní stránce, tak ty jsi býval vždycky takový velký kritik předčasných odchodů talentovaných hráčů do zahraničí. Vy máte v Juventusu Romana Macka. Dneska už to vidím trošku jinak. Protože... Takže on udělal dobře, že šel velmi brzy vlastně do té struktury mládežnické Juventusu a teď se tam prokousává. Já si myslím, že dřív jsem to viděl trošku jinak. Na druhou stranu musím říct, jak je Evropská unie, tak si myslím, že se všechno otevřelo a fotbal se dá dělat dobře
jak u nás, tak venku. Prostě není tam takový ten limit toho, že ten kluk přijde brzo někam do jiné země. To je spíš toho, co může ho zocelit a prostě dát něco navíc. Samozřejmě bude mít těžkosti, bude se muset naučit jinou řeč a prostě bude to mít těžší, než třeba kdyby vyrůstal tady v Čechách. Ale na druhou stranu, u nás má kvalitní zázemí, má kvalitní trenéry, může kvalitně trénovat. Chodí vyloženě, my máme první v Itálii jsme, co máme školu, střední školu přímo na tréninkovém centru a tam se ty kluci učí, aby nestráceli čas dojížděním a prostě můžou celý den být na tom hřišti a k tomu i studovat, takže si myslím, že tohle je myšlenka skvělá pro ty kluky a když chce někdo něco dokázat, tak prostě jiná cesta není. Jenom makat a trénovat a k tomu podmínky má. Jak se konkrétně Romanovi Mackovi daří, ty jsi ho někde několikrát chválil, že v něm cítíš velký potenciál. Obecně, když ještě doplním tu otázku, budou to mít další Češi třeba lehčí v Juventusu díky tobě? Díky tomu, jakou jsi tam vlastně proklestil českou cestu? Díky mně to budou mít lehčí v tom, že se tam můžou dostat, dostanou šanci. Ale budu to mít horší v tom, že já na tyhle kluky mám větší nároky než na ty, na ty ostatní. Protože si myslím, Roman Macek, který musím říct, že to je skvělý kluk. A důležitý je, že rodiče ho vychovali tak, jak ho vychovali skvěle. Je přátelský a hlavně si myslím, že je pro nás jako Juventus přínos, protože technický hráč hodně se zlepšil, akorát co musí ještě, a tomu říkám, musí zapracovat na svolí hmotě, protože je to takový grisínek, jak my říkáme v Itálii, hubenej kluk, ale to má, to všecko dohoní, to není žádný problém. Současný Juventus, když už jsme tohle téma nakousli, tak je jiný než v minulých sezónách. Z pohledu italské ligy je slabší, alespoň výsledkově. Není tam Pirlo, není tam Tevez, není tam Vidal, jsou tam nové posily. Tak souhlasíš s tím, že je jenom jiný a že jeho čas přijde, nebo je prostě objektivně slabší? Souhlasím s tím, že je jiný. Že je slabší, s tím nesouhlasím, protože koupili jsme hráče velice kvalitní. Odešli nám už hotoví hráči, odešli nám šampioni, jako byl Pirlo, Tevez a Vidal. To si myslím, že taková ta generační obměna, ta prostě musela nastat. Ale koupili jsme hráče velice kvalitní, i když jsme koupili třeba 93. To si myslím, že jsou mladí hráči a potřebují ten čas, aby si zvykli na tu tíhu toho dresu, na ten tlak, který je v každém zápase na ně danej, ale jsem přesvědčený o tom, že tohle mužstvo má velkou sílu, i když zatím spíš to prokazuje v Evropě, než v tom šampionátu. Budoucnost tohohle mužstva je podle mě skvělá. V rozhovoru, který jsme spolu natáčeli přesně před 10 lety, pamatuju si to dobře, tak ty si říkal, že bys chtěl se zase přestěhovat zpátky do České republiky, že prostě to je tvoje priorita, Itálie to je druhý domov. Je to, že zůstáváte v Itálii, jenom následek té pracovní příležitosti, kterou tam máš? Nebo prostě ta Itálie ti tak přirostla k srdci, tobě i tvé rodině, děti vlastně se narodili v Itálii, vyrůstají tam, tak že prostě si i tohle to přehodnotil, že už to není takhle nasměrované, že Česko na prvním místě, Itálie na druhém? Tak ono to spíš vyplynulo z těch okolností, protože samozřejmě tam hraje ta roli, ta pracovní příležitost. Já jsem tam ještě zůstal a teď tam pracuju. Na druhou stranu určitě v tom hrálo roli, že děti tam studujou, nebo ještě teda studujou, nevím jak dlouho, protože malá už asi, nebo mladá, můžu říct, že příští rok už by měla jít někam na univerzitu, takže už půjde asi někam jinam a zůstane na tam vlastně jenom mladý a tomu by to mělo skončit přesně asi jako mě, to tříletý období. A pak se uvidí, co bude dál, protože děti asi půjdou někam studovat a bych zůstával sám s manželkou v Itálii, to si nemyslím, takže uvidíme, co bude dál. Mluvíte doma česky nebo italsky? Česky, samozřejmě česky s manželkou, akorát, že děti mezi sebou teda italsky, musím přiznat, že oni mezi sebou italsky a když mluví s náma, tak teda česky samozřejmě to je. Ale jejich vlastně řeče italština. Jak jsi na tom fotbalově teď?
Pořád to jsou dělovky levou i pravou nohou třeba? Jelikož jsem ztratil asi polovinu všech svých svalů, takže už to takový dělovky nebudou. Už se netřesou břevna, když ho trefíš? Rád si ještě zahraju, rád si zahraju. Chodím každý čtvrtek hrát fotbal. Teďko už vlastně beru sebou i mojeho mladýho, který vlastně nehraje za žádný mužstvo, jenom ve čtvrtek s náma. Ale baví mě to. Je to pro mě super, že si vlastně můžu hrát se svým synem a můžeme se fotbalem pobavit. To si myslím, že fotbal by měl vždycky patřit k tomuhle, aby si se tím pobavil a pobavil si lidi. To si myslím, že je ta hlavní myšlenka fotbalu. Pavle, díky moc a hodně štěstí. Já tobě děkuju. Měj se.